Dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci k návrhu protikuřáckého zákona, který příští týden odešle ministerstvo zdravotnictví k projednání vládě. Dovolte mi přivítat účastníky tiskové konference ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka. Dobrý den. Dobrý den. Vedoucí centra pro závislé na tabáku při třetí interní klinice první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a také Všeobecné fakultní nemocnice v Praze na Karlově náměstí paní Emu Králíkovou. Dobrý den. A vedoucího Národního monitorovacího střediska pro drogy a drogové závislosti Viktora Hlevčíka. Dobrý den. A nyní poprosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, jak už říkala paní mluvčí, tak ten důvod, proč se teď setkáváme, je takový, že návrh zákona proti kouření a dalším závislostem nám přišel z mezirezortního připomínkového řízení, připomínky jsme vypořádali a v průběhu příštího týdne předpokládáme, že ten návrh tedy definitivně pošleme k projednání do vlády a já nepochybuji, že vláda tento návrh podpoří a pak už čeká proces legislativní v poslanecké sněmovně a v senátu. Myslím si, že je to velmi významný mezník. Za prvé, ten zákon je velmi komplexní. Ono se mu říká protikuřácký zákon, ale on se snaží řešit opatření proti všem závislostem. Myslím si, že ve spoustě těch otázek nás posune hodně dopředu a proto jsem se tedy rozhodl, abych veřejnosti přiblížil, co ten zákon má všechno řešit, tak vaším prostřednictvím informovat veřejnost. Já bych, než se dostaneme k těm legislativním otázkám, tak já bych si dovolil vám tady promítnout pár slajdů. To, co vidíte, tak to není ani biftek, ani žádná specialita, ale to jsou plíce kuřáka. Takže tak to nějak vypadají plíce kuřáka. Pro vaši informaci, pojďme dál, prosím, co tam ještě máme. Je třeba říct, že i ty statistiky týkající se České republiky ve srovnání s jinými rozvinutými zeměmi nejsou pro Českou republiku zrovna dobrou vizitkou. My mezi zeměmi OECD zaujímáme 7. místo v populaci kuřáků, kteří tedy pravidelně denně kouří a jsme v této statistice jedinou zemí, která vykazuje od roku 2000 do roku 2011 nárůst o 4,2%. Podobně jsme na tom v alkoholu, tam jsme také sedmí se spotřebou 11,3 litrů čistého lihu na obyvatele a rok. Zase jsme tedy na 7. místě a zase ta statistika není příliš příznivá. Prosím dál. Tady to vidíte tedy na tom grafu, ten červený sloupeček jsme my. Prosím dál. Tak ještě dál. A není asi náhoda, že podobně jako to nelichotivé místo zaujímáme ve spotřebě cigaret a tedy tabáku a alkoholu, takže velmi podobným způsobem docela prudce stoupá jak prevalence, tak i incidence většiny zhoubných nádorů. To jsou ty grafy, které vidíte tady. A samozřejmě o kouření se hovoří především v souvislosti s rakovinou plic, ale myslím si, že ty negativní dopady na zdraví jsou mnohem širší u mnoha dalších zhoubných nádorů, u kardiovaskulárního nemocnění, takže myslíme si, že je to jedno z největších rizik, kterou běžná populace má a že je třeba proto s tím něco dělat. Něco máme. Tady je výskyt malobuněčného karcinomu plic a všechno. Tak, to jenom na ten úvod a teď předáme slovo paní doktorce. Pro to rozšíření pozoru o tom, co způsobuje mobilní lidském organismu, paní docentka Králíková. Děkuji za pozvání, omlouvám se za svůj hlas. Jestli můžeme pustit ty slajdy, dejte tam hned ten další, prosím. Jenom na okraji, rakovina plic není nejčastější příčina smrti v důsledku kouření. Můžete dát další obrázek, prosím. No, děkuji. Víc kuřáků než na rakovinu plic umírá kvůli svému kouření na srdečně cévní nemoci. A to je důležité v souvislosti s pasivním kouřením, protože na rozdíl od jiných vlivů kouření, tady stačí úplně malá dávka k poškození cév. A dneska víme, že stačí asi 4 minuty v zakouřeném prostředí a máte prokazatelné změny na cévách. Já doufám, že dostanete tady ty definice. Nebudu je teda číst, když byste měli dotaz, tak se zeptejte, prosím, další obrázek.
Ku podivu teda nejenom závislost na tabáku je samostatnou diagnózou podle mezinárodní klasifikace nemocí, kterou používá celá medicína na světě. K mému překvapení je tam asi 15 diagnóz, které souvisejí s kouřením, ale důležitá je dneska ta diagnóza Z58.7 a to je pasivní kouření. To je diagnóza, kterou může dostat dítě, když doma rodiče kouří. Jsou to opakované záněty středního ucha a třeba leukémie nebo některé nádory typické pro dětský věk, které souvisí s kouřením doma. Prosím další obrázek. Téhle diagnoze například Ministerstvo zdravotnictví na Novém Zélandu věnovalo 8 stránek textu, který tady ze začátku vidíte, a zdůrazňují, jak je to důležitá diagnoza z toho edukačního hlediska, aby bylo jasné, že teda i ta malá dávka kouře je zdravotní problém. Prosím dál. První zemí, která udělala naprostý zákaz kouření ve všech uzavřených veřejných prostorách, bylo před 11 lety Irsko 2004. Vidíte, že pokuta je 3 000 euro, není to úplně málo, tohle je cedule z irské hospody. A krásně to funguje a podporuje to asi 92% obyvatel, protože jsou rádi, že se nekouří a dokonce přestali kouřit, prosím další, přestali kouřit i doma, protože vidí, že vlastně je fajn, když tam ten kouř není cítit. Tohle je plakát z amerického centra pro kontrolu nemocí, kde uvádějí, kdyby se přestalo kouřit vevnitř, jaké by to přineslo úspory, takže nejenom zdravotně, ale i ekonomicky. Vy si to můžete přečíst, doufám, že dostanete tu prezentaci, prosím dál. Další věc je, že třeba zaměstnavatel je podle zákoníku práce povinen zajistit zdravotně nezávadné prostředí. A tabákový kouř je Mezinárodní agenturou pro výzkum rakoviny mezi prokázanými lidskými kancerogeny, zcela bez debaty. Jak k tomu přijdou ty servírky nebo personál restaurací, že vlastně pracují v kancerogenním a mutagenním prostředí, bez toho, že by za to měli nějaké příplatky. Prosím dál. Tady je příklad vnitřku cévy před hospodou a po hodině v hospodě, teda po hodinové expozici pasivnímu kouření. Pouhým okem je tam viditelný nějaký rozdíl. Prosím dál. No a bohužel ten vliv na cévy jsme poznali pozdě, to, že stačí i ten malá dávka. Až v roce 2005 to bylo jasně prokázáno, že pasivní kouření pro cévy je skoro stejné riziko jako kouření aktivní, že ta dávka stačí být malá. Prosím dál. No a tak se začaly sledovat výskyt infarktu a cévních nemocí v zemích, kde se zakázalo kouření. Tohle je výsledek velké studie z 11 zemí a průměrně tam klesly akutní infarkty myokardu 17%. Na dalším obrázku vidíte, že kdybychom vzali třeba jenom 15% českých akutních koronárních syndromů, tak je to něco přes 5 000 za rok. A to nás stojí zhruba 500 000 000 korun jenom za zbytečné hospitalizace pro infarkty, které by nemusely být, kdyby ten kuřák šel za dveře. Prosím dál. Tedy pokud se tento zákon vejde v platnost a zaplať pán Bůže, z tohoto ministerstva vychází konečně takový jasný názor, okamžitě během řádu dnů klesá výskyt akutních infarktů myokardu, a to hlavně do 60 let, to jsou ty způsobené kouření. Stejně tak astmatické záchvaty a další nemoci potom později. Prosím dál. Tohle je zase pokles akutních infarktů myokardu z oblasti kolem Mayo Clinic, to je takový zlatý etalon medicíny. Tam to mají dokonale zdokumentované a ty výsledky jsou dokonce ještě větší než tam z té metaanalýzy. Prosím dál. Tohle je z Islandu, takže to neumím přeložit celé, je to plakát na pasivní kouření. A na té červené ceduli je napsáno, že to je močící koutek, a ta modrá je prostor bez močí. Tím se chce říct, že kouř ve vzduchu se šíří zhruba stejně jako moč ve vodě. A chcete-li mít nekuřácký prostor, tak tam nemůžete mít kuřácké koutky. Prosím dál. Žádná ventilace to totiž nevyvětrá. Samozřejmě trošku to méně zapáchá tam, kde ta ventilace je, ale abyste dostali pryč úplně všechno, tak by proudění vzduchu muselo být asi 100 km hodinu, což sice zažijete na motorce, ale nedá se v tom sedět v hospodě. Prosím dál. To, že to je naprosto něco demokratického, právo na čistý vzduch je zcela jistě nadřazeno právu kouřit. A v řadě zemí, jako je Austrálie, Nový Zéland, Kanada, Spojené státy, se nekouří někde ani venku. Například v New Yorku, pokud jste tam byli poslední léta od roku 2011, jsou nekuřácké parky, pláže a tohle je vchod do Central Parku, prosím dál.
Tady máte přesné datum 23. květen 2011. Prosím, to je kontakt na, na to je náš kolektiv z centra a moje kolegyně, a tím bych skončila. Děkuji. Děkuji, paní docentko, a pan ministr bude pokračovat v těch konkretizacích návrhů. Já si dovolím tedy velmi, velmi stručně jenom připomenout, protože těch návrzích už se diskutovalo. Ten zákon přináší úplný zákaz kouření ve všech provozovnách stravovacích služeb, jako jsou restaurace, jako jsou vinárny, bary, kavárny a podobně. Tak, jak už bylo řečeno, důvodem je nejenom ochrana návštěvníků nekuřáků v těchto prostorách, ale právě zaměstnanců, kteří nemají možnost se rozhodnout, jestli budou v kuřáckém nebo v nekuřáckém prostředí. Připomínám, že v tomto jsme hodně zaostali za zbytkem civilizované Evropy a že v okamžiku, kdy toto opatření bude schváleno, tak se pouze dostaneme do toho hlavního proudu evropských zemí, které, co se týče ochrany před kouřením, jsou mnohem dále. Další záležitost, kterou ten zákon zavádí, tak je rozšíření možností obcí. Protože se domníváme, že obce znají nejlépe problémy, které mají ve svých městech a prostorách, a chceme jim dát možnost, aby obecně závaznou vyhláškou regulovali a zakázali kouření i na některých dalších veřejných místech. Zvláště se to týká prostranství, které jsou v blízkosti budov škol, v okolí sportových hřišť a podobně, ale jak jsem řekl, bude to možnost, obec zváží, jestli to ten smysl má či nikoli. Tak, jak už jsme hovořili, není to jenom o tabáku a kouření, tento zákon týká se i ochraně a omezení před alkoholem a závislostmi, které alkohol způsobuje. Jedno opatření, které už bylo zmíněno, které je diskutováno a které my v tom zákoně ponecháváme, je, abychom chránili mladistvé před tím, že když se dostanou do restaurace, tak bude pivo tím nejlevnějším nápojem, který si budou moci koupit, tak zavádíme povinnost, aby v těchto provozovnách byl nealkoholický nápoj vždy levnější než ten alkoholický. Myslím si, že těm diskuzím o tom, že tady příliš omezujeme svobodu podnikání, se dá celkem jednoduše zabránit tím, že se zavede to, co je ve zbytku Evropy, že dostanete prostě k jídlu karafu s obyčejnou kohoutkovou vodou a myslím si, že tím nevznikne provozovatelům jakýkoliv další zásadní náklad. Zavádíme rovněž pro ochranu mladistvých povinnost provozovatelům zajistit, aby na místech, kde prodávají ten alkohol, nedocházelo ke konzumaci osobám mladším 18 let a aby se v té provozovně nezdržovali mladiství pod vlivem alkoholu. Samozřejmě s tím jde ruku v ruce posílení pravomocí kontrolních orgánů, především České obchodní inspekce, ale i dalších, jako je Česká zemědělská potravinářská inspekce, Česká školní inspekce a podobně. Ještě jeden aspekt bych chtěl v souvislosti s tím zákonem zmínit, proto je tady pan doktor Mravčík z Národního monitorovacího střediska pro drogy a závislosti. My jsme si vědomi toho, že tou represí nevyřešíme vše, že na prvním místě je třeba podpořit prevenci, podpořit programy, které budou snižovat výskyt závislostí a v dnešní době se to nedá dělat bez finančních prostředků. My jsme proto akceptovali a podporujeme návrh, který přišel právě od Národního protidrogového koordinátora, a to je zřízení speciálního fondu, který by měl být naplňován 1% výnosu spotřební daně z tabáku a alkoholu a kde by právě byly podpořeny systémové, dlouhodobé preventivní aktivity, které budou naši populaci chránit před těmito závislostmi. My jsme přesvědčeni, že ten efekt, kdybychom brali jenom finanční, tak se naší společnosti velmi výrazně vrátí. Fondu poprosím pana doktora Mravčíka. Děkuji za pozvání na tuto tiskovou konferenci. Nejdřív bych chtěl mluvit pana Vobořila, Národního protidrogového koordinátora, který se nemohl pro zaneprázdněnost zúčastnit osobně. Děkujeme za tento návrh ministerstvu zdravotnictví a za akceptování těch našich návrhů. Chtěl bych doplnit, vlastně všechno podstatné pan minister řekl, že ten návrh toho fondu jako systémového transparentního nástroje pro financování zejména preventivních, léčebných, resocializačních
aktivit spojených s řešením problémů s návykovými látkami je v kontextu, v tomto zákoně v kontextu dalších změn v oblasti koordinace a zajištění realizace protidrogové politiky. Tam se trochu upravují ta ustanovení, která se týkají jaksi role vlády a jejich koordinačních mechanismů. To systémové zajištění tady těchto činností je potřeba, už jsme slyšeli některá čísla, padaly tady miliony a sta miliony a miliardy dolarů či korun. Společenské dopady užívání návykových látek v České republice lze vyčíslit v řádu desítek až, řekněme, jednoho sta miliard českých korun. Zajištění, jaksi systémové zajištění té protidrogové politiky v řádu, řekněme, set milionů je takovým jako minimem, které jako Česká republika do té oblasti může investovat, ty prostředky se jí několikanásobně vrátí. Takže tolik ode mě a děkuji ještě jednou za slovo. Také děkujeme, děkujeme za úvod. Nyní je prostor pro vaše dotazy. Prosím, Česká televize. Tak, Česká televize. Na tu konečnou podobu tady toho tam zákona, jestli těch připomínkách se nějak změnilo od té nové, kterou naposledy známe, nebo co tady zmiňoval, pokud se nebyly neměné, ale jestli tam nějaká změna je a jestli to člověk konkrétně s elektronickými cigaretami. Ještě jednou, s elektronickými cigaretami, tak já odpovím postupně, tak jak ty otázky padaly. První je, v čem se změnilo, jestli se nepletu, tak zrovna právě otázka fondu a jeho konkretizace byla jednou z těch posledních změn, kvůli které jsme se trochu zdrželi, ale myslím si, že to stojí za to. Co se týká těch zásadních premis, na kterých je ten zákon postaven, tak ten se nezměnil, protože byť půjdeme do vlády s několika rozpory, s několika dalšími ministerství, tak prostě v těchto věcech nemůžeme ustupovat. Kdo jiný než ministerstvo zdravotnictví by měl ten prapor boje proti závislostem nějakým způsobem držet a bojovat za něho? A pokud došlo k nějakým změnám, tak spíše technického charakteru, nikoli v těch zásad toho zákona. Co se týče elektronických cigaret, tak také ten zákon obsahuje jejich zákaz v uzavřených veřejných prostorách a vycházíme přitom i z doporučení Světové zdravotnické organizace. Děkuji, další dotaz. Prosím. Dobrý den, Kopecký dnes CZ. Pane ministře, chtěl jsem se zeptat, protože vlastně on je konkurenční návrh, který řeší jenom kouření v restauracích. Váš návrh je širší. Neobáváte se, že tím, že tam řešíte více věcí než jenom kouření, že zvyšujete šanci, že na některé z věcí, které obsahuje ten návrh, se některý z poslanců zasekne a bude říkat, já bych zákaz kouření v restauracích podpořil, ale nesouhlasím s něčím jiným, co v tom návrhu je? Pane Kopecký, já jsem informován, že ten návrh, ten jednovětý, že už byl stažen z poslanecké sněmovny, protože nemá logiku, aby se řešilo jednou větu, jenom jedna částečná věc, když je tady ten komplexní návrh. A já jsem si samozřejmě i po mnoha zkušenostech z legislativního procesu, především v poslanecké sněmovně, vědom, že tady budeme čelit spoustě tvůrčích poslaneckých návrhů, spoustě změn a samozřejmě asi nějakým změnám v tom zákonu dojde. To prostě je to natolik široká norma, která zasahuje do spousty oblastí, že některé pozměňovací návrhy tam asi budou, ale já jsem přesvědčen, že to nebudou ty, které by zpochybnily smysl té normy jako takové. A já jsem přesvědčen, že i ta většina v poslanecké sněmovně, a teď si troufám tvrdit, že to bude napříč spektrem, že to nebude podpora tohoto zákona dána, když je někdo koaliční či opoziční poslanec, ale z toho, jak vnímám i vyjádření i lidí ze zdravotního výboru i jiných, jsem přesvědčen, že tato norma s těmi základními premisami projde v poslanecké sněmovně a já proto udělám všechno. Věřím, že mě v tom podpoří i odborníci ve zdravotnictví, kteří se setkávají s následky těchto návykových látek na lidské zdraví a jsem přesvědčen, že tu normu prosadíme. Já si můžu doplnit těm restauracím. Já bych ráda ocenila, že ministerstvo navrhuje zákaz ve všech veřejných prostorách.
Když se podíváte na investice tabákového průmyslu, tak poté, co nemohou mít reklamu například v tisku nebo na billboardech, investují do party a diskoték a akcí pro mladé. A ty se většinou konají tam, kde se nepodává jídlo. Ještě se tam někdy podívat, jak vypadá podprahová reklama. Takže myslím, že je to zejména důležité v těchto prostorách. Ještě poznámka k elektronickým cigaretám, to skutečně je v souladu s doporučením WHO, i když je to kontroverzní téma a můžeme o tom déle diskutovat, protože zdravotní riziko je opravdu asi blízké nule, ale na druhou stranu nechceme asi normalizovat kouření tam, kam dávno nepatří, třeba tady nebo v divadle, by nám to asi nebylo příjemné, takže to je jenom okraj. Děkuji za doplnění. Prosím, další dotaz. Český rozhlas. Já se omlouvám za to, že to bude k jinému tématu, jenom jestli bych pana ministra mohla o krátkou reakci poprosit. Pan vicepremiér Babiš uspořádal na stejný čas tiskovou konferenci a řekl tam, že je podle něj zdravotnictví dál neprůhledné, že nechápe, proč si zdravotní prostředky nenakupují v nemocnicích centrálně a že doufal, že se to s nástupem pana ministra Němečka změní a ono se nic nezměnilo, jenom jestli byste mohli kratičce na toto reagovat. Tak já opravdu jenom kratičce, protože tak, jak jste to formulovala, pokud to zaznělo, tak to je trochu pomotané dohromady zase. Já bych řekl, že my samozřejmě ty změny děláme, oznámili jsme centrální nákupy a další záležitosti, ale jak je vidět, ne všechno jde udělat za den. Myslím si, že i zvýšení daňových výnosů třeba o 50 miliard, tak jak bylo avizováno, také se nepovede za několik měsíců a já tomu rozumím, já to chápu. Prostě ty věci mají nějakou setrvačnost a není to jednoduché udělat. My se proto chceme teď věnovat těm podstatným věcem, jako je protikuřácký zákon, dále budeme pracovat a ne, chceme se zdržovat reagováním na, řekněme, informace, jejíž validita je taková neúplně veliká. Děkuji. Taky děkujeme. Máme k tématu ještě, prosím, dotaz. Prosím, pane předsedo. Přece jenom mě, pane ministře, zarazila vaše informace, nebo to, co jste řekl, že ten druhý návrh protikuřáckého zákona, že byl stažen, protože on je na programu schůze sněmovny, která začíná teď, nebo bude pokračovat příští týden. Tak jediné, co se stalo, že poslanci z vaší strany dvakrát odmítli podpořit zařazení toho návrhu na program jednání, takže se ho nepodařilo zařadit na pevný jednací den, ale stažen z jednání nebyl. Tak já jsem zavadějící informací. Paní doktorka, tak. Já si myslím, že to taky tak. Promiňte, kdyby to bylo tak, kdyby to vypadalo tak, že by ta širší novela, která řeší víc věcí, kterou předkládáte vy, například to, aby byla voda v parafě, nebo aby hostinští kontrolovali, jestli si nedává alkohol mladší než 18 let a některé další věci, ale kdyby to vypadalo, že ten váš návrh nemá šanci získat většinu hlasů, byl byste ochoten podpořit i ten, který se týká vysloveně jenom kouření restaurace? Pane Kupecký, já nebudu spekulovat, já věřím, že ta norma získá většinu a že bude podpořena a na tom, jak budou hlasovat, záleží na poslancích, já poslancem nejsem. Pro mě je podstatné, aby tento komplexní zákon byl podpořen a já věřím, že se to tak stane a co se týká jiných zákonů, které my nepředkládáme, tak já je příliš neřeším. To je věc předkladatelů. Tam jde o to, když poslanci z vašeho klubu, z vaší strany dvakrát odmítli projednávat protikuřácký zákon, tak kdy máte jistotu, že ten váš protikuřácký zákon budou chtít projednávat? No, jistotu mám v tom, že je to vládní zákon a že je kvalitně připraven. Děkujeme, prosím. Já bych se chtěl zeptat pana ministra, jestli vás můžu poprosit, jestli se nebojíte, protože jsme přece jenom náročí, jestli to restauratéři nebudou ukázat nějakými, řekněme, soukromými kluby a podobnými záležitostmi. Tak to je otázka následná, my teď musíme ten zákon prosadit, samozřejmě vždycky se mohou najít tendence, jak zákon obcházet, ale je potom na tom, ten život nám ukáže, jak to bude vypadat, bude hodně záležet na tom, jakým způsobem bude kontrolováno dodržení zákona právě těmi institucemi, které jsem zde zmínil, v okamžiku, kdy bude jasné, že jsou nalezeny nějaké cesty k obcházení, tak je zase na nás a na zákonodárcích, aby na to reagovali, aby ty cestičky, řekněme, obcházení toho zákona znemožňovali postupně. Ale teď v tomto okamžiku to opravdu, přiznám se, neřeším. Ještě doporučující otázku byste zmínili, je to vyrstu a 2004 a ta sankce vlastně ve výši až 3 000 euro, bude nějaká podobná, řekněme, odstrašující pokuta i u nás?
Tam pokuty jsou a já vám teď přiznám se, přesně neřeknu tu výši, protože nechci říkat čísla, která si přesně nepamatuju, ale tedy určitě jsem si vědom toho, že to není ekvivalent 3000 eur, ale tady už to mám. To znamená například pokuta za kouření na místech, kde to zákon zakazuje, tak fyzické osoby budou moct dostat pokutu 5000 korun, což si myslím, že není tak likvidační jako těch 3000 eur. Nicméně provozovateli, který umožní kouření na těch zakázaných místech, bude možnost jednorázově uložit pokutu až 50000 korun za prodej tabáku, alkoholu mladistvím. To si myslím, že je poměrně významné pro nás, bude provozovatelům hrozit nově pokuta až do výše 1 milionu korun. Jestli můžu k tomu dodat, ono totiž nezáleží jenom na ministerstvu anebo na lékařích, ale především na vás, na novinářích. My jsme měli jednou tiskovku v parlamentu a jeden z vás se ptal anglického profesora, jak jste to udělali, že v té Anglii jste tak snížili kouření. A on se podíval teda svým uhrančivým pohledem na vaši krásnou kolegyni a řekl, to jsme neudělali my, to jste udělali vy. Takže my můžeme přinést argumenty, ale vy musíte to zpracovat. A v roce 2004, když Irsko vyhlašovalo ty nekuřácké prostory, já se přiznám, že nemám ráda slovo protikuřácký, protože ten zákon není proti kuřákům, naopak, oni ho ve všech zemích, kde je podporují. Takže vyhlašovali ty nekuřácké prostory, a tamnější minister zdravotnictví mimo jiné říkal, že 2 roky předtím, čili 2002 až 2004, zaměstnávali řadu novinářů, nebo PR pracovníků, jenom na to, aby vysvětlili o Irům, proč je to dobré. Když jsem to přepočítala na počet obyvatel, tak mi vyšlo, že tady by mělo dva roky pracovat 70 novinářů, kteří by to lidu vysvětlovali, proč je to fajn, na plný úvazek 70 lidí 2 roky. Takže teď je ta práce akorát na vás. To by nám asi neprošlo, kdybychom zaměstnávali za státní peníze PR-isty tady. Co ještě nějaké dotazy, prosím? Asi budu mít. My vám děkujeme, ano, poprosím našeho světa, vám zůstane individuální dispozici. Já to ještě zakončím. Děkujeme a děkujeme i za podporu vysvětlování toho, čem je třeba se proti tomu kouření vymezovat. Chránit populaci nekuřáků před zhoubným vlivem tabákového dýmu. Týká se to nejenom návštěvníků, například těch veřejných zařízení, restaurací, barů, vináren, ale i těch zaměstnanců, protože podle vědeckých statistik to pasivní kouření pro mnoho chorob má stejně zásadní vliv jako to aktivní kouření. Jsou to například kardiovaskulární choroby. Čili my chceme, aby se Česká republika v té ochraně nekuřáků dostala zhruba na stejnou úroveň, jako je to zvykem v jiných evropských zemích, a ten návrh je toho záruka. Vaši předchůdci už posledních 10 let se snažili úplně o to samé a vždycky vyšel nějaký vozovka v pasce. Tak jak chcete zabránit tomu, aby ten váš návrh, který teď je docela revenční, neskončil právě tím, co máme dnes? Já bych to neviděl úplně tak pesimisticky, protože si myslím, že během těch 10 let se postupně posouvalo i vědomí obyvatelstva, vědomí společnosti o škodlivosti kouření a samozřejmě se stávají průchozími návrhy, které třeba před těmi 10 lety by byly nemyslitelné. My jsme ten návrh postavili na základě vědeckých poznatků, na základě fakt a máme pocit i na základě výzkumu veřejného mínění, že většina obyvatel tu větší ochranu před kouřením podporuje a já jsem přesvědčen, že ta většina se projeví i v poslanecké sněmovně, i v senátu. Já chci jenom slíbit, že pro to udělám maximum. Přesto, jestli byste mohli říct alespoň ty základní věci, protože lidé nekuří v tom zákoně, tak co se přesně změní? Těch věcí je veliká spousta, já zmíním jenom pár konkrétních příkladů. Zcela se zakazuje kouření v uzavřených prostorách veřejného stravování, jako jsou restaurace, vinárny, bary a podobně. Velmi výrazně se omezuje kouření stejně v uzavřených prostorách sportovišť a dalších veřejných budov.
v podstatě další nástroj se dává obcím, aby obce mohly obecně závaznou vyhláškou v některých veřejných prostorách, například v blízkosti hřišť, škol a podobně, zakázat kouření, které by mohlo mít negativní vliv na děti. Zpřísňuje se i prodej tabákových výrobků a alkoholu mladistvím a dávají se poměrně výrazné možnosti těm kontrolním orgánům, jako je Česká školní inspekce a podobně. Smysl toho zákona zůstal zachován, byť už mám zkušenosti s poměrně velkou tvůrčí činností poslanců a jejich pozměňovacími návrhy. Věřím, že některé z nich budou ku prospěchu toho zákona, ale udělám všechno pro to, aby ty základní principy a to, co ten zákon má přinést, nebyly těmi návrhy narušeny. Takže chci se všemi poslanci diskutovat, chci je přesvědčovat a věřím, že se mi to povede. Takže doufáte, že Česká republika bude na stejné úrovni jako Velká Británie, Irsko a Německo? Určitě, jsme civilizovaná země a zasloužíme si civilizovanou ochranu nekuřáků. Mojí potraviny, objevují se připomínky k elektronickým cigaretám. Já si myslím, že připomínky budou prakticky ke všemu, protože ten zákon je velmi široký, zasahuje do mnoha oblastí, které se týkají běžného občana, takže chápu to, že každý na to bude mít nějaký názor a někteří z nich se budou snažit projevit i pozměňovacími návrhy. Jak je to vlastně nepodkročitelný limit, za co vy nebudete ochotní jít? Je to jen ten plošný zákaz nebo už nějaké další zásadní? Já bych teď úplně nespecifikoval, jestli tam, když tam bude půl větičky té či oné, tak jestli to ještě bude mít smysl nebo ne. Myslím si, že cílem toho zákona je poměrně výrazným způsobem snížit ochranu nekuřáků, výrazným způsobem chránit mladistvé před alkoholem a dalšími návykovými látkami a to chceme, aby bylo, ať ta podoba toho zákona finálně bude jakákoliv. To je ten základní princip. Tak svoboda jednoho člověka podle mě končí tam, kde narušují svobodu druhého člověka. Tady máme nejenom svobodu těch nekuřáků, kteří jsou obtěžováni tím tabákovým dýmem, ale i personálu, protože personál si většinou nemůže úplně vybrat, jestli bude v prostředí tabákovém nebo beztabákovém. A máme spoustu věcí, kde je ta svoboda volby znemožněna. Také si tady svobodně nemůže nikdo aplikovat heroin. Tady nejde o to někoho postihovat nebo trestat za to, že je kouří, ale v podstatě zajistit ochranu těch nekuřáků primárně, aby se člověk vydá do restaurace, na veřejný prostor, tak nebyl obtěžováním kouřem a to je asi základ, abych teď nehovořil o zakázaném ovoci. My nezakazujeme lidem kouřit. My samozřejmě doporučíme, že je to velmi nezdravé, že si ohrožují zdraví, ale samozřejmě tam, kde neobtěžuje někoho jiného, tak kouřit mohou. Mhm.